My приехали вообще за Новоруссию. Мы лишь приехали, у меня даже шеврон новорусский. Приехали эти советники в сотовую бригаду, говорю, о, пойдите сюда, выческие наемники, это снимать. Я говорю, нет, я доброволец. Мне по сути ДНР не существует. Я приехал за идеей Новороссии. Я думал, что мы с Луганском се объединиме. Takže по сути, když Захар ошибочно вyhlásil Малороссию, если помнишь этот период, ему Казаков посоветовал это сделать. Да. Так я был за, потому что это мае смысл. Вместе мы сила. А вместе, пока мы дружимся, мы сила. Я даже замечаю, что как-то мы с Луганским поделили за эту войну. Ты то не замечаешь. Это нас делает гораздо слабее просто. Но иначе я просто человек земного шара. Я думаю, что вообще минские договоренности созданы прото, чтобы подавлили наш боевой дух. Потому что это очень умно сделано. My, že to, že síla, da? A zde skuča a růží. My problém dla Ukropov, my problém na posuti i dla Rasie, da? No a co se děje? Minský dogavarenosti. Já ty první zažil na pozicích, da? První den minských dogavarenosti, Ukropy nás tam sypali starou Michajlovku na Trudovský jezěch. My daže nemohli šelknout po pilotník, po bezpilotníku z automatu. Ty si šelknul, odčo ty problémy. Já důmaju, že to je sezdaný proto, aby lidi, jak my, oči ustáli, ili se stali trochsotými kalikami, ili jech ubývali. Když po suti, každý den gibne jeden opolčenec, da? Já si dělám statistiku sám pro sebe. Za prošlý měsíc oficiálno 21. Z těch 21 já lično 4 znal už z 15. года. A noví lidi, co chodí do blindáže, je to už jen ty dejní lidi. Jim prostě ničeho neostalo, je to záplatníky. Takže Ukrop dvakrát prdne ze 120. mini a on buchloji se probere a bude běžet a v tom a to staví. Já prostě důmaju, že komu to nenužno, aby my byli silní. Že kdyby dějstvitelno my byli nužní silní, tak armie... Ale armie je na tom chůře, čem v 15. godu si čas prst. Já to vížu. Já posvědčuju druzej. Já v 15. godu česno. U nás bylo tušonek, u nás vše bylo. Komandíry se zabotili, u nás byl kapitán starý. U nás byly rasijské sovětníky. No u nás snabžení bylo konkrétno, co se týče prodavolství například. A já už je potom v 18. godu zamětil jedna tušonka na dvojích. Mně nejde o to žratvu, já ti dávám příměr prosto. Da? Potom už je, mě daže, my věc god prosloužili z 15. do augusta 16. bez rotace. Potom už to mě luče bylo na pozicích. Já nechtěl žít v kazármách a kakouto se tam strádat. A to vremení ještě vás možno se bylo dogovorit, tak nás prostě ostavili na pozicích, moji ženu, jeho i mě, a nám se tam lidi rotovali prostě, kteří měli sémě. A my prostě de facto žili na pozicích a my do Goroda zaježděli prostě redko. Na nedělku to bylo tak maximálno. Mně očeň rávilo se. A to vremě já reálně oddychnul duševno. Já negovorím, že to mě netrusilo, když nás chlebošili Ukropy. U mě charašo, tachykardie se slučovala se toho. No slyšíš výchlop, pak svistot, bum. Uf, mimo. I když byli ťaželovo. Je to dějstvětelno, dla mě bylo ťaželo. Je to neprijatno, když slyšíš, jak to svistí. Jaký je to posledství, já čustoval. No, na samom děle, já byl samý svobodný. Je to god, v žízni vapše.